Vítejte u 53. dílu Football Club podcastu. Dnešními hosty jsou Martin Vajt, sportovní novinář, vedoucí videooddělení eSport.cz. Martina určitě znáte i z jeho dřívějšího působení v České televizi nebo také z podcastu Českého rozhlasu a rádia Wave Tribuna. Ahoj Martine, díky, že jsi na nás udělal čas z Německa. Ahoj a díky moc za pozvání. Druhým hostem je Pavel Hodek, který je ředitel společnosti YourSport, která se specializuje na distribuci sportovního vybavení s velkým zaměřením právě na fotbalové drezy. A fotbalové drezy dnes budou hlavním tématem. My si odskočíme od branek bodů vteřin a budeme se věnovat něčemu, co má přesah i mimo hřiště, třeba právě do oblasti módy nebo do oblasti udržitelnosti, ale také fanouškovské kultury a v neposlední řadě a možná i v té první řadě už i do biznisu. A vy oba jste vlastně byli teď na zápase v Německu, v Lipsku, na Česku s Portugalskem. Jak jste navnímali zatím to euro a jak se vám ten zápas líbil? Musím to odpíchnout tímhle, než půjdem na drezy. Pavle, začněte třeba vy. Já ještě děkuji jednou za pozvání taky. Tak za mě samozřejmě to euro a ten fotbal má takový přesah, že to je vždycky neskutečný zážitek. Jo, takže já jsem tam samozřejmě vzal celou rodinu, 3 své děti, které teda už jsou skoro dospělí. Zážitek první byl teda, že my jsme jeli přes Jáchymov za Véma, kde jsem zapomněl natankovat a zapomněl jsem, že v Německu nejsou benzínky stejně jako u nás, takže z Jáchymova do Lipska není benzínka. Takže pak jsme se složitě dostávali domů. Ale zpátky k tomu fotbalu, prostě je to zážitek. Jo. Začíná to, když to řeknu, stadionem, protože prostě my takovýhle stadiony nemáme v České republice a to si myslím, že je prostě obrovská škoda. Protože přestože ten stadion je na 40 tisíc plus minus, tak působí mnohem, bych řekl, mohutnějším dojmem a už ten prostě zážitek z toho fotbalu je prostě úplně jiný a je daný tím, do jakého prostředí prostě jdete. A takže to bylo úžasný, atmosféra taky skvělá a pak samozřejmě ten samotný fotbal, kde když to řeknu, se nám asi nedařilo úplně, jak jsme si představovali, nicméně myslím si, že to je zase definovaný prostě tou kvalitou hráčskou toho Portugalska, která je prostě jedinečná. A jelikož sám hraju fotbal, tak si umím představit, jak musí být šílený tam běhat a v podstatě se nepotká s balónem. Jo. Tak to bych nechtěl zažít, takže, ale když to schrnu, tak za mě nádherný. Martin, co ty? Jo, je vidět, že vlastně na tom euru se naplno vyjevuje ta individuální zdatnost těch jednotlivých hráčů, protože u těch klubů se to ještě dá nějakým způsobem zamaskovat třeba dobrou týmovou součinností a ale na té reprezentační úrovni tam je to daleko těžší to vlastně nějakým způsobem nacvičit přesně nějaké věci, co se týče defenzivní organizace, vysokého pressingu a tak podobně. Takže z tohoto pohledu potom je tam i větší prostor, i možná větší čas na to, aby třeba někteří hráči, které bychom tam na té klubové úrovni normálně nedali, typu Antonína Baráka, tak daleko víc vysvětnou jejich přednosti a na druhé straně třeba daleko víc vysvětnou nedostatky technické některých hráčů, kteří jinak na té klubové úrovni válí úplně perfektně. Takže vlastně je to stejný příběh, jak před 3 lety na tom uplynulém euru a já jsem zvědavý, jestli se dočkáme trošku takové tvořivější a odvážnější české reprezentace teď proti Gruzii. No, často se právě říkal, že euro pro nás začne až po tom zápase s Portugalskem, že tam se nedá toho za stolik očekávat. Kdybyste si teď teda měli oba tipnout, tak kam naši dokráčí? Zůstanou ve skupině nebo se jim podaří postoupit aspoň do 8. finále nebo ještě snad dál? Jak to vidíte? Tak já teda začnu. Tak člověk musí věřit vždycky, že jo. Takže jako vlastně jsme Češi, tak nemůžu tady říct, že vypadneme ve skupině, to v žádném případě. No já věřím, že se dostaneme a postoupíme ze skupiny. A pak vzhledem k tomu, že jsem ty zápasy viděl a viděl jsem kvalitu těch jednotlivých reprezentací a s tím znalostí těch, kde ty hráči hrajou, tak si myslím, že to bude první kolo prostě playoffu. Si myslím, že je náš top. Když se dostaneme do čtvrtfinále, tak si myslím, že klobouk dolů.
Jo, jo, někteří lidé okolo reprezentace mluvili o čtvrtfinále, nebo i lidi vlastně mimo reprezentaci prostě z toho fotbalového prostředí mluvili o čtvrtfinále, semifinále. Já si myslím, že to je jako opravdu z říše snů, jo, protože řekněme si teďka na rovinu po Portugalsku a té prohře skončíme asi při nejlepším druzí, třetí, a v takovém případě jako na nás asi můžou naskočit Francouzi, myslím, že Italové nebo Španělé a po případě Angličané v tom osmifinále, takže tam já si upřímně řečeno neumím představit, že bychom to zvládli. Jako být na druhou stranu, třeba kdo viděl Angličany a jejich utrápený výkon v tom prvním zápase, tak tam to rozhodně nebylo jisté a víme, že kolikrát mají oni zápasy na hraně, ale právě zase dostáváme se k té individuální zdatnosti těch hráčů, která potom v těch klíčových momentech třeba na té reprezentační úrovni rozhoduje víc než u těch klubů. A v tomto ohledu já vlastně nevidím způsob, jak by třeba čeští fotbalisté mohli přijít s něčím opravdu naprosto nevídaným. Ostatně i proti tomu Portugalsku viděli jsme Lukáše Provoda, ale vlastně viděli jsme pak ten obrázek hry, který jsme viděli celý zápas, tak ten potom na konci rozhodnul. Byť s určitými jako obměnami, protože naši to pak víc otevřeli, ale já, no, doufujeme, že se dostaneme ze skupiny, protože přece jenom ani ta Gruzie, ani to Turecko, to rozhodně nejsou jednodušší soupeři a viděli jsme, že i když ten nároďák pod Ivanem Haškem čtyřikrát vyhrál v přípravě, tak ani jednou, pokud teda pominu Maltu, to nebyl nějaký výkon, u kterého bych si řekl jako wow. Ale zase to výsledkově zvládnul, takže to je zase něco, o co se může opřít, i když ta předvedená hra nebyla úplně stoprocentní. Říkáš, že nevíš, jestli přijdeme s něčím nevídaným, tak přišli jsme s nevídaným betonem možná. Ale když se podíváte na ty další týmy, kdo má vaše sympatie, komu fandíte, kromě nás, a jak se to třeba u vás formuje, jestli jste vlastně ti fanoušci, co prostě odmala mají slabost třeba pro Anglii, Německo, Itálii, Španělsko nebo prostě nějaký konkrétní tým a tomu pak přijde na každém turnaji, nebo jsou tam nějaké aktualizační prvky, řeknu třeba někdo už prostě tomu Harry Kaneovi přeje, aby konečně ten titul nějaký vyhrál, tak teď bude přát Anglii. A nebo se vám třeba můžou líbit drezy a třeba Macron, když to tady řeknu, Pavel, podle něm, protože Eurosport je jeden vlastně z hlavních distributorů na našem trhu značky Macron, tak tam myslím asi je povinnost fandit i Albánii a Gruzii. Tak jak to, tak jak to vlastně máte, či to... Tak já to tady v tomhle směru rovnou otevřu, protože ty albánský dresy se mi líbí moc na tom letošním Euru, to je paráda. Já obecně jsem fanoušek límečků a tady je to si myslím vyvedený opravdu velmi jako decentně, ale zase jako stylově a má to ten respekt, který to má budit. Myslím si, že spousta třeba i spartanských fanoušků bude fandit Albánii kvůli Čazimu Lačimu. Ten mluvil včera i s českými novináři tady na Euru po tom svém gólu. Takže mu to určitě přejeme. No a já vzhledem k tomu, že jsem asi fandil vždycky tak jako půlce všech těch reprezentací na různých šampionátech a vždycky si člověk během těch let vytvoří někomu sympatie, někoho pozná z těch zemí, narazí na nějaké sympatické fanoušky, což je většinou taková obligátní věc právě na těch šampionátech. Ostatně i tady na Reeperbahn se promísili v tom Hamburku řady fanoušků z různých národů a nikdo společně neměl nějaký jako problém, o kterém bych aspoň teda věděl, byť tam samozřejmě byl ten útok, ale to je jako ještě úplně jako jiná story. Ale já jsem teda vždycky tíhnul k Anglii, zároveň k Azzurri, to je asi jako Itálie, přece jenom moje taková srdcovka, no a pak vždycky fandím těm černým koňům, u kterých si říkám, tyjo, tak tady se mi líbí, jakým způsobem hrají, nebo že tam mají nějakých pár takových neopěvovaných hvězd a v tomto směru se mi líbilo, co zatím předvádí na tom šampionátu Švýcaři. A já jakožto poloviční takový Maďar, tak samozřejmě maďarská reprezentace all the way. Jak to máte vy, Pavle? No, tak jako řekl jste to dobře, Ondřej, tak samozřejmě já musím fandit potom, jako když to řeknu zástupcům Makedonu, to znamená Gruzie, Albánie, když samozřejmě zase předpoklad toho, že by došli někam daleko, tak jako není, když myslím, že Albánci třeba hrajou zajímavý fotbal. A pak jako
to, co už tady zaznělo, od mládí člověk má rád nějaký jako týmy a střídá to. Já si myslím, že dneska moderní fotbal musí spojovat dva aspekty. To znamená jedna věc, že jde o vítězství, bez pochyby, a druhá věc, jak ho dosahujete. Jo, to znamená, a to je potom hodně podobný, jako když to řeknu s těma dézama, to znamená, že to má vždycky jako více rovin. A podle mě jakoby ten styl hry, jestli je zajímavý pro fanoušky, prostě jestli je atraktivní a tak dále, přitahuje ty masy, což je podle mě prostě nedílnou součástí dneska té hry. Což třeba přesně to, ten náš první zápas, jako můžeme vyhrát, ale takovýhle blok prostě dneska prostě ty lidi nechtějí vidět. Tak si myslím, že kombinace těch dvou věcí, vítězství, ale i jak je dosažený, je strašně důležitý. No a pak si prostě vybírám týmy, který takhle hrajou, no, který mě prostě baví, kde to je prostě nahoru, dolů, kde ten fotbal je otevřený, šance střídá šanci. Mně se líbili strašně Němci, pevně v zápase, otázka samozřejmě, jako, jak jim to umožnili Skoti, ale prostě ta útočná síla je tam extrémní, samozřejmě Francie, kde prostě ty rychlostní předpoklady těch hráčů jsou úplně neskutečný, když teda Mbappé se zranil, tak uvidíme, jak nastoupí, ale myslím si, že to zvládnou, protože co vím, tak jak by už měli kapitána na mistrovství světa, tak ten se zlomil čelist a za 14 dní hrál jak by, takže si myslím, že fotbal zvládne taky Mbappé. Ale ty rychlostní předpoklady, pak určitě Anglie, to tady zaznělo, já jsem měl vždycky rád Holanděny nebo Nizozemí, takže já pak budu fandit dobrému fotbalu. Fandíte všem favoritům, to nemůžete prohrát skoro. No a pojďme na ty dresy, kdo je u vás vlastně vítěz. Já jenom ještě, než vás pustím ke slovu, tak takovou vsuvku, my jsme vlastně vydávali jsme magazín Zajíc na Euro spolu s Football Club, spolu s podcastem Kudy běží Zajíc, a tam se vlastně se Zdeňkem jako velcí módní experti vybírali, kdo má nejhezčí a nejošklivější dresy. A původně jsme teda měli záměr tuto rubriku Módní policie svěřit našim manželkám. Nechali jsme je odhlasovat, předvedli jsme jim všechny dresy a druhý sady. Jako, ještě jsme to dělali tak, že se počítá první i druhá sada dohromady, že prostě to máte jako komplet. A pak jsme zjistili, že holky to vidějí každá úplně jinak a že to ani nejde jako nějak zprůměrovat, že se prostě v prvních pěti a v posledních pěti totálně minuli. Takže jsme to zase vzali do rukou my se Zdeňkem a vybrali jsme nakonec Francii jako nejhezčí a naopak nejošklivější drezy nám vyšly Švýcaři. Obecně tady teda musím říct, že nás že to vlastně šlo i v duchu celý té značky, že vlastně tam vepředu hodně u nás končily ty drezy Nike, prostě tady pro to mistrovství. A já jsem tam teda ještě s výjimkou, teda mně se hodně líbí ty drezy Německa, ta druhá sada, ty růžovo-fialový, který třeba zde někdo zase měl mezi těma nejvošklivějšíma, ale pokud se nepletu, tak z nich se staly teď jako bestseller, úplně jakoby i co se týče rekord prodejnosti německých drezů. A líbí se mně hodně i ty albánské drezy, vlastně od Macronu, co říkal Martin už. A u té Pumy vlastně nám tam jako skoro všechny byly takhle ke konci a spíš jsme si říkali, komu to tam prdnem, nám jsme to dát nechtěli. A teď teda pustím ke slovu vás a pak se ještě dostaneme k těm jednotlivým specifikům těch značek a i té spolupráce vůbec, jak se ty drezy dělají a jakou možnost vlastně do toho pak má ten klub nebo reprezentace mluvit. Tak to byla taková dlouhá vsuvka a teď pojďte, který jsou u vás jedničky a který naopak flop a jsou dole. Nevím, nakolik bude Pavel diplomatický s tou Pumou, vzhledem k tomu, že to je jeden z větších konkurentů na tom českém trhu, že jo? Ale... Ten podcast možná... musíme být trošku otevřený, no, tak to pojmenujeme si tam. Se bude Pavel také jenom jako tiše pousmívat, když řeknu, že si myslím, že třeba právě mezi Macronem a Pumou je opravdu velký rozdíl třeba z hlediska té personalizace dresů pro jednotlivé ty kluby a reprezentace. Že je vidět, že Macron se opravdu soustředí na toho každého svého klienta, ať už je to třeba v úvozovkách sebe menší nebo sebeprůměrnější klub z nějaké menší soutěže, a potom to je to na tom výsledku strašně vidět, že se tomu dává jako péče
I když samozřejmě můžeme se bavit, že některé ty věci designersky nemůžou být zkrátka tak dotažené jako u těch větších reprezentací, ale musím říct, že se mi ta práce Macronu jako velmi zamlouvá z toho pohledu, a to aniž bych se chtěl nějakým způsobem podbízet. Zatímco u Pumy tam vidím jeden velký problém v tom, že mi některé ty věci prostě přijdou odfláklé, nedotažené, že když už je tam něco, nějaký výrazný prvek, který by mohl být zajímavý, třeba si vezměme ten český dres, který má jako opravdu velmi zajímavé to, nevím, jestli to nazvat jakoby šrafováním, nebo nějaký takový ty jakoby vzory prostě v potónu těch barev na té přední straně, tak pak když máte něco výrazného, tak byste to na to měli postavit a ten zbytek už by měl být z mýho pohledu takový umírněnější. Zatímco prostě u té Pumy je to tak, že pak jsou i ty ostatní věci až moc výrazný na mě, jo? Že to dohromady úplně neladí. Třeba ten modrý límec mi přijde až moc velký, tam by prostě stačilo mít fakt jenom jako něco tenučkýho okolo toho krku a myslím si, že by to perfektně ladilo dohromady. A tohle to mi prostě u té Pumy vadí, jo? Když jsme se bavili o tom Švýcarsku, tak ta purpurová okolo toho zadku, tak to mi přijde jako úplný VTF z mýho pohledu. A takovýchto podobných vlastně šablonovitých věcí u dresů Pumy mi tam přijde prostě až moc, že vlastně moc nechápu, jakoby, proč se to snaží stavět na některých věcech, které za mě vlastně až tolik nefungují. Stejně jako to bylo třeba s těma nápisama místo log, jo, co jsme viděli v té, myslím, že minulý nebo předminulý sezóně. Že si tam vždycky vyberou takovou jako jednu vykutálenost, na který to postaví, ale vlastně mi nepřijde jako až moc jako silná nebo dobře dotažená. A pak to složitě roubují na další věci. A i ty barvy jsou takový, že tam občas jako třeba když vidím ty srbský dresy, tak mi to přijde skoro stejný jako ty český. Jo, nechci říct, že jako Puma dělá všechny dresy špatně. Některý jsou jakoby fakt slušný. Rakousko mi přijde fajn. Jo, jsou tam i další i na té klubové úrovni, ale obecně tam prostě vidím tady ten trend, který si myslím, že by se na něm dalo zapracovat víc do budoucna. No, tak já si hezčí, pardon, Pavle, ještě ať to spouknete naraz, ty vítězní, ty co vás prohrávají, jak Martin ještě dodej, teda, který jsou pro tebe top, naopak. Jo, no a top Francie, Anglie, naprosto jednoznačně, tam třeba i ten venkovní dres Francie s tou trikolorou vyvedenou vlastně z těch jemných bílých pruhů, ten velký vyšívaný kohout na prsou, tak to je jako vlastně v něčem takový throwback, něčem takový retro, ale vlastně v něčem to posouvá i dopředu. Anglie z toho domácího dresu tam jako hrozně vysvítá taky ten respekt, jak tam mají právě přesně takový ty vzorečky. No a Dánsko a Huml. Obecně jsem velký fanoušek Humlu. Myslím si, že u Dánska je to dlouhodobě jako velmi konzistentní a dobrá práce. A líbí se mi vlastně i ten dres Nizozemská, ten jeho odstín. Je Portugalsko, je slušný, jako vždycky. Tohle, teď vy. Já když to řeknu za mě, už jako tady z toho vyplývá, jak je to strašně individuální, jak je to strašně pro ty všechny výrobce jako extrémně složitý, protože samozřejmě, když oblíkáte jakoukoliv federaci nebo asociaci repetín, tak samozřejmě, tak jako všichni trénují, tak se všichni k tomu vyjadřují, jak to má vypadat a tak dále, a každý člověk jiný, jako jiná chuť, jo. Takže to si myslím, jako, že jednoznačně je, a pak v obecní rovině, co já si myslím, že je vždycky jako vidět i na klubový úrovni, že máte domácí dezy, standardní, kde ten prostor pro to se nějak vyřádit je samozřejmě menší, a to, co tady zaznělo, třeba prostě Francie, ten klasický modej des, dneska všechny ty věci se zvětšujou, mají tam dominantní to logo, že obecně i čísla, dřív na tenírkách byly čísla menší, dneska se dává všechno daleko větší, to znamená, ale je to jednoduchý, čistý design, jako pěkný, ten des nic nenarušuje, a za mě je třeba jako extrémně povedený, jo, to prostě to samý Anglie, ale nicméně ten prostor pro ty návrháře a tak dále, všechny tyhle lidi, kteří se kolem toho točí, tak vždycky u toho domácího dresu je samozřejmě menší, jo, když to řeknu na klubovou úroveň, tak když budete mít Spartu, tak co tam chcete vymýšlet, jo, samozřejmě vymyslíte, ale jste jasně vedený. A pak je jako opozit, to znamená, jako máte venkovní sadu dezu, řekněme druhou a tak dále, kde samozřejmě tam se ukazuje, kde jsou ty možnosti, potažmo.
protože tam samozřejmě, jak tady zaznělo Německo, že jo, nejdřív velký jako hejty, co to je za barvy, dneska se to v Sloveně nejvíc prodává, nemá teď jako, kde je pravda. A samozřejmě nedílnou součástí těch DSů je to, jaký je zatím biznis. Jo, to znamená, ty věci se dělají proto, dneska ten merch je jeden prostě z klíčových věcí všech asociací a pokud se nám to takhle podaří, že mám potom, jako když to řeknu s tou prodeje těch DSů, tak je to prostě naprosto jako ideál. Jo. Pak z mýho pohledu, když to řeknu, samozřejmě je vidět, že ty top značky velký, tím myslím Nike, Adidas, to, co tady zaznělo, Nike tam má, myslím, 9 reprezentací, Adidas asi 7, tak je vidět, že když to řeknu, oni jsou velmi extrémně silní u těch velkých svazů. Jo? To znamená přesně Anglie, Francie, Německo, jo? Portugalsko. Naopak si myslím, že ta péče třeba, a to je prostor pro Macron, u těch menších svazů, třeba mně se nelíbí slovenský DS. Jo? Slovenský DS mně se teďka nelíbí, jak se na hruď dává 3 věci vedle sebe, přijde mi to přeplácený, to znamená, jsou tam 2 loga, do toho je tam značka jako, a ten slovenský DS mi přijde katalogový. Jo. To samý ukrajinský DS pomalu. Jo. To jsou takový šablonovitý DS a tam vidět, že ta péče prostě podle mě není. A to je prostor potažmo potom pro Macron na ty menší značky, které jsou schopné tu péči, řekněme těm menším federacím a středním jako věnovat a ten DS jako vydesignovat, což je poměrně dlouhodobý jako proces. Ta výroba těchto DSů customizovaných na míru je řádově třeba 9 měsíců, rok. No, před začátkem těch akcí, tak to je prostě prostor pro tyhle ty. A když bych se měl vyjádřit ku mně, tak mě v obecní rovině vadí, že když zavřu oči a vydám srbský DS, český DS, pomalu švýcarský, tak nepoznám rozdíl. No. Zná, je to jeden nápad. A když přeženu a vemu českou reprezentaci ve fotbale, florbale, v házení, tak je to úplně to samé. No. Se to v podstatě neliší, jako jo. A mně to přijde, že to prostě je bez nápadu. Jo? Že by ten DS si zasloužil, když to řeknu, něco víc a minimálně Puma tam má 4 reprezentace a všechny ty DSy vypadají úplně stejně. A to ty třeba Nike Adidas nemá, z mýho pohledu. Teď se vás zeptám, je to podle vás třeba tím, že ty vlastně svazy nejsou tak silný v tom, aby si prostě dupli a řekli, my chceme prostě něco specifičtějšího a pojďme to prostě dopředu na ten turnaj připravit nebo na nějakou kvalifikaci. A nebo je to i o tom, že tam zrovna třeba nejsou tak kreativní lidi nebo lidi, kterým by na tom tolik záleželo a proto prostě řeknou, OK, dejte mi něco vybrat a my vybereme něco hezkýho, ale vlastně možná do té Pumy nebušej tak, jak by bylo třeba, aby se dosáhlo právě toho efektu. To je těžký říct. Já si myslím, že záleží to asi i na individuálním posouzení a prioritách jak klubů, tak z těch svazů. Protože pokud si samozřejmě porovnáme Spartu nebo Slávy s reprezentací, tak ve Spartě i ve Slávy v tom marketingovém oddělení jsou úplně jiné možnosti než v reprezentaci. A z toho potom vyplývá ale i to, co vlastně přesně ten klub od nebo reprezentace od toho dresu nebo od toho výrobce chce. Protože Sparta například nešla do některých možností sponzorství dresu s některými značkami, které třeba nabízely i větší finanční prostředky, ale říkali si, fajn, my radši uděláme dres například s jedničkou na trhu, kterou je Adidas, a prostě chceme, aby ten dres byl opravdu jako maximálně dotažený a ještě, aby z něho prostě sálal respekt, byly tam vlastně i všechny ty věci okolo tréninkového gíru a tak dál. A chceme prostě spíš, aby ten dres se jako maximálně prodával a aby to lidi vlastně chtěli nosit a aby z toho prostě šlo jasně vidět, že jednička na trhu se spojí s potenciální jedničkou na tom českém fotbalovém trhu. Takže tohle to bylo třeba uvažování prostě Sparty. Řeknu asi, že jako takhle podobně možná neuvažuje leckterý český klub, který se prostě podívá na ty nabídky od jednotlivých těch společností a vybere si tu, která je pro něj ta finančně nejvýhodnější a pak se to snaží samozřejmě napasovat na ty své podmínky, dejme tomu jako esteticky, ale potom kdo se tomu úplně vyloženě věnuje, jestli je to nějaký nadšenec typu sekretáře nebo marketingového specialisty, nebo je to třeba kustod, který tam navolí, on třeba i Tomáš Kučera v našem pořadu v zóně z TK27 vlastně říkal, že tohle to třeba kolikrát u toho tréninkového oblečení, jakože by si třeba dali vybrat i lepší kus, ale prostě ten kusto to tam rychle jako nahodí a potom
vlastně v tom ten tým je celý rok, zatímco třeba ve Spartě Miroslav Baranek tam se ptal třeba i hráčů, jestli chtějí třeba spíš bavlnu nebo syntetiku, to právě říkal tam Lukáš Vácha a tak dál. Takže to jsou vlastně jako takový hodně individualizované věci, pak třeba u těch Teplic, tam vím, že právě s Makronem dlouho o tom vyjednávali, řešili to, přitom jsou to lidi, kteří mají na starosti jako 50 dalších věcí, ale teď se třeba těším na ten nový dres, který, a to možná nechám Pavla, ať si to nějakým způsobem odprezentuje. Já nic nevím. Já taky nic nevím, samozřejmě, ale prostě se na něj těším, každopádně. A další věc u té reprezentace, tak tam ten proces určitě taky prochází pod rukama hrozně moc jako lidí, že jo, který třeba jsou na různých pozicích a je to ještě jako hodně důležitá záležitost, jak vlastně ten dres samotný bude vypadat ve výsledku, že se na něm všichni musí shodnout, takže on i musí být trošku takový, řekněme, konzervativnější, takže nejenom, že to vlastně schvaluje, dejme tomu jako marketing, ale taky si myslím, že do toho bude mít nějaké slovo jako i ten samotný tým, nebo by v tom mohl mít slovo i třeba předseda toho svazu a tak dále, prostě ten proces je takový, řekněme, mnohem zdlouhavější, než aby se třeba potom ladili ty detaily velmi jako operativně přímo třeba v součinnosti jako dvou lidí. No, já si myslím, že je to strašně determinovaný jako velikostí těch trhů. Jo? To znamená, že je potřeba si uvědomit, ať už je to federace, nebo je to klub, ke kolika dezům se schopní jsou komitovat, zavázat, že objednají. Jo? Samozřejmě ty velký trhy, typu Německo a tak dále, to znamená, potom ty velký dodavatelé tomu dají péči, protože se baví o tom, že výroba bude se vyrábět řádově 500 tisíc milion dézů. A to prostě není případ absolutně jako České republiky. Jo? Pro vaši představu, u nás největší je Sparta, suverénně, která je schopná předobjednávat na sezonu řádově plus minus 15 tisíc dézů. Druhá se pohybuje Slávě zhruba 7,5 tisíce dézů. Zbytek ligového pole se bavíte v tisícovkách. Jo? A pak samozřejmě z logiky věci, ty velký dodavatelé, ať už je to Nike, Adidas, Puma, tak si představte, jaký mají portfolio, ty tam mají lidi, je to velká prostě firma a ty musí prostě časově volit kapacity na výrobu těch dezů a podobně, jakou tomu dají péči, kolik dají času na design a všechny tyhle ty věci, adekvátně té velikosti. A když si představíte Premier League, kde se předobjednávají dezy v řádech milionů kusů, jo, United, Arsenal a všechny tyhle ty velký kluby, tak logicky prostě klub, který předobjedná 1000 dezů, dostane adekvátní péči. Jo, a to je prostor pro ty menší, když to řeknu, typicky Makron, Teplice tady zazněly, že jo, kde mají embasovaný stínadla v tom dezu, mají tam prostě individualizované věci, a pak najít tohohle toho dodavatele, který ten čas vám věnuje, aby ten DS jste vyvinuli, a pak uvědomění si toho, což je sekundární věc s tím spojená, že ten DS potom je, když to řeknu, ty fanoušci mají důvod si ho koupit, jo? To znamená investují do toho DSu, zatím je samozřejmě spojený nějaký biznis pro ten klub, že velkou součástí tohoto biznisu je vyjednat si podmínky a práva na prodej těch DSů, to je vždycky diskuzi, kdo vlastní práva a tak dále, jak tam chodí finanční zdroje. To znamená, je to sekundárně obrovský příjem jak pro klub, když to řeknu, potažmo pro federaci, asociaci. A samozřejmě tím, když s tím dobře pracujete, to znamená v dlouhodobém hledisku, tak jste schopný přes tohleto získat poměrně signifikantní příjem do, když to řeknu, klubu. Jo? A samozřejmě, když to řeknu, nebavíme se potom jenom v té customizaci, jenom o DSu, ale tady přesně to, co zaznělo, když to řeknu, Crystal Palace třeba, co dělá Makron, tak teďka udělal graffiti věci, že jo? To znamená rozcvičovací a tak dále. To znamená, DS je jedna ze součástí customizovaných věcí celého balíku, který jsou možný dělat a vy musíte těm lidem dát důvod to koupit. A v neposlední řadě musíte ten DS vyrobit za cenu nebo umět dostat na trh, kde je ta kupní síla odpovídá tomu, co ty lidi koupí, když to řeknu. Třeba obrovský problém Slávie je, proč prodávala ve finále neoriginální DS, že ten DS stál 3300 Kč. To v České republice vlastně nikdo nekoupí. Zná ten fanoušek, je schopný z mýho pohledu tady investovat něco kolem 90 euro za DS. Jo? My jsme to přepočetli, takže nějakých 2000 Kč max. Jo? Celosvětově ten to jako nejdokopí. Jakoby ty fanoušci chtějí originál toho DSu, co mají ty hráči. Jo?
ale musíte to potom tohleto celé jako zvládnout, což není úplně jako jednoduchý proces. Mě napadá, jaký byl vlastně váš první dres, co jste měli doma? Já jsem teď o tom přemýšlel, že já jich měl spoustu, většinou teda z vietnamské tržnice, musím přiznat, nebo z nějaké tržnice tam u nás před barákem, ale a co koupila máma, když jsem si to vyprosil. Já jsem měl Cantonu, dres Manchester United, tak jak to bylo u vás? Já měl basketbalový, když jsme byli v Turecku, hnedka po evoluci, a byl to Los Angeles Lakers Magic Johnson. To je krásný. Já jsem měl první právě nějaký takovýhle stržnice Anryho 2-6 mistrovství světa a první jako Origo, tak to jsem si pořídil Arsenal 2-7-2-8. Jak moc třeba funguje, a teď myslím na tom českém trhu, teď u Sparty a u Slavie je to jasný, ale jak s tím můžou pracovat ty další kluby, uděláte nový dres, novou kolekci a ten fanoušek si automaticky koupí. Já teď si dokážu třeba představit právě Liberec, který teď bude hodně vyhypovaný, že jo, čekají se velké věci od Ondrikany, ale vlastně jako fajn, s fanoušky podle mě pracují i týmy právě, jako už jsme říkali, Teplice nebo Hradec a tak. Takže jak se může dařit těmhletěm menším týmům právě přesvědčovat ty fanoušky, aby se vlastně ten dres pro ně, pro ty kluby a ten merch vlastně stal taky nějaký dobrý příjem prostě do klubové kasy. A ještě navážu vlastně na to, co jsme se bavili před chvilkou, jak moc v tomhle můžou zamíchat kartama ty menší značky jako Macron a další, kdyby třeba tyhle kluby právě přecházely od vlastně těch největších a volili právě to, že si s tím můžou víc vyhrát a víc vstříc těm svým fanouškům a zaujmout je. No, tak v obecní rovině velký rozdíl mezi tím, když děláte DSB o federace a kluby. No, takže kluby fungují na roční bázi, to znamená většinou mění DSB každou sezonu, výrobce jsou zajímavější, federace vám fungují na dvouletých cyklech. Jo, mistrovství Evropy, mistrovství světa. Mezi dobí ty dezy zůstávají stejný. To znamená, většina výrobců zejména se fokusuje na kluby, kde dochází častější, když to řeknu, cirkulaci těchto jako věcí. Pak samozřejmě my, když to řeknu z hlediska merchového prodeje v České republice, obecně celého sportu, tak jsme pořád jako velkou popelkou. Jo? Když to srovnáte prostě s topovejma zeměma, tak u nás i klub, který třeba 5 let má nějakou značku, tak tam chodí fanoušci ještě ve značce, která byla předtím ve Spozeň, Macron, chodí tam pořád fanoušci v Pumě. To prostě v Anglii se vám nestane, že by po 5 letech tam někdo chodil pomalu ještě v jiném jako DSu. To znamená, my jsme pořád popelkou v práci jako s merchem a to se bavíme pořád ještě jako jenom o jedné části a to jsou jako DSy, kde těch možností je samozřejmě výrazně víc. A když vemu, řeknu i top klub, jako je Slavie, tak když jdete do její prodejny merče v Edenu, tak všichni, kdo ho znají, tak to je takový větší kamedlik. Jo. Teďka bez měnáška, oni to vědí, budou to předělávat, ale to prostě topový klub na západě nemá. Jo, takovýhle jakoby prosto. Jo. Má ho samozřejmě daleko větší, úplně vidím, když přijedete na Chelsea, jak jsou to 3 paté a tak dále. To znamená, pak je si to, první část je, že ty lidi si to musí odpracovat. To znamená, první je si uvědomit vůbec, že v tom je velký potenciál, že to buduje nějakou klubovou, když to řeknu, anebo národní lojalitu, ať už je to prostě k reprezentačnímu týmu nebo ke klubu, že tam je sekundárně prostě zdroj, poměrně jako velký, jako finanční, a potom hledat partnery, kteří vám jsou schopní to udělat. Co samozřejmě v Čechách je problém, že samozřejmě ty velký značky, třeba když máte technicistní parametry, potom to znamená doba dodání toho DSu customizovaného úplně na míru, minimální quantity orders, to znamená, jaký počet minimální musíte objednat, tak u těchto značek jste třeba 4-5 tisíc. No? A to znamená, proto se potom třeba Choma nemá špatný DS teďka. Jo? Mně se třeba Junický DS líbí, je takový čistý, jednoduchý. Tak potom hledáte tyhle ty značky, které ty minimum quantity orders, to znamená třeba Macron má 1000 kusů. Jo? A už je schopný vám udělat tenhle ten DS na míru, dodací lhuta, pokud ten DS vzniká od začátku na papíru, je 9 měsíců, ale replenishment už je 4. Pak je to otázka, jestli vám ten dodavatel je schopný udělat ještě additional jersey, to znamená, máte nějaký výročí, 100 let klubu, 120, speciální, a to potřebujete speciální sadu, která je pro fanoušky zase extrémně zajímavá. Jo?
jaký chlap vám ji udělá. A tahle ta jako flexibilita se na tom trhu dá najít, ale musíte vědět, že to je něco podstatného, že vám nestačí jako běžný katalog, kovej des nebo běžný nějaký bez nějaký hlubší jakoby detailní znalosti. A pak už vás ty výrobci, když to řeknu, jsou schopní tím jako procesem provést, ale první předpoklad je uvědomění si na straně toho klubu, že to je extrémně důležitý dneska. Můj pohled. Souhlas, já nemám co dodat. Teď nám to vypadlo. Ondřej, nemáte... Mikrofon. Pardon. No jo, pardon, já jsem odmlčel a přitom jsem mluvil. A my jsme to tady trošku naťukli s těma retrodrezama, prostě k tomu, že člověk vlastně tíhne během té své fanouškovské kariéry, když to řeknu, pak k nějakým věcem, který se staly dřív a ke kterým má hezký citový vztah a nějaký prožitky a takhle. Takže vlastně ty retrodrezy jsou prostě, jsou hit. Aspoň to tak přijde. A pak jsme tady načali ty druhé sady drezů, kde se vlastně ty velké kluby můžou vyřádit a přijít s něčím inovativním. Co čekáte vlastně, nebo jaký máte třeba vy přístup k retrodrezům, jestli to je prostě něco, tady u Martina vidím Parmu, nevím, z jakýho je roku, ale jaký máte teda přístup k retrodrezům vy a jestli tenhle trend prostě je nekonečnej, anebo prostě hůř se to asi dělá týmům, který nemají na co. Teď nemyslím, že by neměli historii, ale neměli tam nějaký výrazný prvky, ke kterým se jako odkazovat k té historii, co se týče toho drezu, nebo nějaký úspěchy, se kterými to spojit. A druhá věc, jak velká divočina vlastně budou ty druhé drezy. Tady, aby to už pak neskončilo úplně, já nevím, pro někoho jsou třeba ty německé drezy moc, někomu se líbí, já řeknu, že se mě líbí. Hodně se řešily ty slavistické Pumy, ty mentolové vlastně, že sice jako esteticky vypadaly fajn, ale ne, úplně pro televizního diváka i pro rozhodčí vlastně pak byly hodně nepraktický. Tak co čekat v následujících letech tady od těch dvou segmentů? Tak já to asi trochu rozdělím. Nejdřív k těm retrodresům, jestli je to nevypustitelná studnice, tak to asi určitě, protože u retrodresů hraje hlavní roli nostalgie. Jo? Buď je to prostě nějaká vzpomínka na nějakého hráče nebo na nějaký období v životě, ke kterému se člověk třeba rád vztahuje, a k nějakému historickému úspěchu toho jednotlivého klubu. A asi na rovinu, pokud by ten klub nějakou historii nebo něco, k čemu se ten člověk rád vztáhne, neměl, tak by už asi mu nikdo moc nefanděl. Takže, nebo by zase ten úspěch měl nějaký jiný klub, který by ty dresy dokázal prodávat. Takže v tomto směru je to i, si myslím, obrovský biznis. Já jsem za tu dobu, co dresy nějakým způsobem jako sbírám, tak jsem jich už pár desítek nashromáždil a když jsem se začal dívat třeba na tady tenhle ten dres Parmy a podobně, tak ty ceny byly, řekl bych, poloviční, jo? Nebo v některých případech i třetinový, než jaký jsou dnes. Ten trh okolo retrodresů ve světě je obrovský. A řekl bych, že na to naskakují i ty výrobci, že se třeba buď snaží vyloženě o reedice tady těchto z těch dresů, i když nejsou nikdy stoprocentní a to právě třeba pro ty sběratele potom nemá takovou hodnotu, protože přece jenom člověk tam chce mít i trošku nějakou patinu nebo prostě chce mít vyloženě tady tenhle ten dres, ke kterému se vybudoval ten vztah. Někdo to má vyloženě, že ten dres musí být hraný. Jo? To já třeba úplně nemám tam třeba vyloženě daný to, že tam musím mít na zádech nějaký jméno, já to prostě rád nosím tak nějak všude možně casual, tak za chvíli jdu tady na hamburskou radnici, tak to přece jenom si dám asi košily, ale, ale jinak do města bych si ho úplně v pohodě vzal, takže protože mi prostě esteticky přijdou skvělý a takže jako myslím si, že je opravdu hrozně důležitý na tady tohle z toho myslet ze strany i výrobců, že přece jenom jako Ale řekl bych, že spíš než ta reedice, to dává smysl vzít nějaký vzor, který je povedený a naroubovat ho na jeden, nebo prostě pracovat s ním do jednoho z těch dresů,
který by mohl být, ale klidně i domácí. Tam si myslím, že právě tady tohleto třeba jde nějakým způsobem vymyslet tak, aby to bylo zároveň i jako takový stylový a tak. Myslím si, že třeba v tom českém fotbale je zrovna několik jako takhle povedených i extravagantnějších dresů z 90. let. Mně se strašně líbil vždycky dres Bobby Brno s Wilkinsonem Sword na hrudi z 98. Stejně tak mám strašně rád ten teplický dres s Glaverbelem, když ho ještě vyráběla Alea z 99. Teďka je to 25 let od té doby. A takovýchto věcí vlastně je víc. I z toho českého prostředí, kde se dá vyřádit z mýho pohledu, je na tom domácím dresu. Já nejsem úplně jako příznivcem toho, že by se mělo vyřádit vyloženě na těch jako venkovních sadách, i když u té reprezentace to chápu, protože tam vlastně moc ta třetí možnost ani nepřichází v úvahu během těch velkých šampionátů. A myslím si, že ty kluby, které třeba jedou nějaký standard barevný i u těch venkovních dresů, tak tam se s tím dá takhle dobře pracovat a i tam se dá zapracovat nějaký zajímavý jako nečekaný motivy a tak. No. Takže myslím si, že tady ten segment, třeba v hokeji je to vyloženě strašně moc, jo, vzhledem k tomu, že tam je daleko víc reklam než na těch fotbalových dresech, tak se prostě musí počítat s tady těmi různými jako výročními nebo speciálními dresy. U fotbalu si myslím, že prostě je dobrý, když se dá fakt jakoby ta hlavní péče těm základním třem sadám, se kterými by ten klub prostě měl pracovat do celé sezóny a to pak držet. A jestli se pak udělá nějaký jeden výroční za nějakou dobu, tak o to větší to potom má hodnotu z mého pohledu. Jo, souhlas. Jako v podstatě podle mě, co je klíčový, že v tom dresu musí být něco unikátního. Vy musíte dát důvod těm lidem, proč ho koupit. A to je, ať už je to jakákoliv historie spojená s tím klubem, o to, že můžete mít tady prostě všechny tituly, které jste vyhráli, o to, že můžete mít Hummel, to máme sem všechny kluby, které jsou v Dánsku teďka na dresu. Prostě dáváte tam něco unikátního do toho dresu. Buď z historie klubu, anebo z oblasti, kde ten klub funguje. Jo, teď se řeší prostě Libes, tady zazněl ještě, jak ho tam vkooperovat do toho DSu. Jo? To znamená, vždycky najdete něco, co je prostě unikátní pro ten DS. A teď prostě ten motiv musíte, když to řeknu, s ním pracovat, rozvíjet ho, řešit ho a tak dále. Samozřejmě to nesmí být na, když to řeknu, úkol funkčnosti toho DSu. Jo? Že ten DS samozřejmě musí splňovat to, aby pro ty hráče byl příjemný, aby všechny materiály byly v pohodě a tak dále. Už to tady zaznělo. Klíčovou součástí dneska DSu je, že musí být z rozložitelných materiálů, to znamená jako plně, prostě, když to řeknu, zelený, jo, jsou prostě dneska standardy, to znamená, není možný, aby ten DS fungoval nějakým způsobem prostě jinak, musí se tvořit tímhle, v tomhletom duchu, to znamená, on musí potom spojit x těchto těch jako věcí, ale to, že tam najdete kolem každého klubu něco unikátního, tak je to prostě definitivně to tak je, jo, najdete. A pak, když to řeknu, z toho může vzniknout něco jako úžasného. No, když to řeknu, třeba mě se upřímně taky teďka líbí ta Albánie, jak to má v Kopenu, tu Orlici, že to má by the way tři sady DSu, že končí černou, zjíne, he, nejčastěji. A prostě dá se to najít, a když to má Albánie, tak to dokáže de facto každá federace na světě. No, to taky není jako extrém velký stát. Že? Jo, to znamená, určitě se to dá. Jak teď hodnotíte vlastně vývoj historicky dresů? Začněme u Eura 96, když vidíme nějaké ty záběry Karla Poborského, jak tam plachtí v tom dresu, ve kterém vyloženě fakt vlaje, vypadá to trošku jak cirkusový stan. A pak vidíme ty dresy, já nevím, jestli s tím přišla první Itálie, které byly úplně prostě přilehavý. Ještě si to jako říkali, aby se to blbě tahalo a podobně. Pak tam byla ještě taková ta slepá linie, tuším, to bylo Kamerun bez těch rukávů, co měli drezy, nebo nevím přesně, myslím, že Kamerun. A jak budou vypadat drezy za 10 let, podle vás? Fotbalové teda. Nebude tam takový odkrok, jako vlastně byl od těch 90. kdy vlastně ten střih byl jako vlastně pro sportovce asi docela nepraktický. Já si nemyslím, že tam bude nějaká úplně zásadní změna, co se týče toho, jak ten dres bude vypadat, protože obecně vlastně ten
svět i nějaký vlivy se celkově dost jako zacyklily a hodně často těch věcí se recykluje právě z těch dřívějších dob. Můžeme se bavit tady o materiálech, který si myslím, že každá ta firma používá trošku jiný, třeba o nějakým přesně vzorku podšívání, že o toho dresu a tak dále. Jo. Těch věcí jako je spousta. K těm materiálům by asi jako víc byl schopen říct Pavel, ale co se týče nějakých vzorů, když se podíváme 10 let nazpátek, tak já tam nevidím nějaký úplně jako strašný úlet oproti tomu, co dnes. Jo, já takhle, já upřímně nezávidím v obecném vidět těm designérům a těm lidem, co to realizují, pořád něco vymýšlet novýho, jo. To je jako, když vezmete rohlíka na kolik způsobů, jo, ten ještě nějak chutná, jo. Prostě je to extrémně jako složitý. Hlavně do těch promo materiálů je to dobrý. Jo, ale já kde si myslím, že třeba větší posun, než dezuje, když vezmete loga, jo. Dneska je extrémní posun v tom, jaký se dá dělat loga, to znamená, dělají se 3D loga, dělají se loga, který prostě různým natočením se mění barevnost, prostě z úhlu jednoho to vypadá jako, že to je logo, z druhého úhlu, když se podíváte, tak vidíte něco jiného, nevím, prostě jak založení klubu, to znamená, extrémně se jako posouvají podle mě možnosti loga, silikonový, plastový, 3D a tak dále, technologie tady prostě stoupá. V obecné rovině si myslím, že se mění velikosti, to znamená ať už čísel na DZ hráčů, jakoby na tenírkách, jako log, jo, třeba ta fancy, prostě takovýhle kohout tam v životě by nebyl před 15 lety, to je prostě dominantní obr, když to řeknu, vlastně mají ho totožný z jakby, prostě najednou je to naprosto ta dominantní část toho jako DZu, jo. Takže jako tyhle ty jako věci se z mýho pohledu vyvíjí a budou se jako vyvíjet dál. Pak samozřejmě neumím předjímat technologický pokrok, jo, z čeho se to bude vyrábět, co víc bude jakoby udržitelný, jakoby, když to řeknu z tohohle toho hlediska. No, a pak samozřejmě nesmíte občas přestřelit, protože to pořád je klíčová součástí toho, aby to bylo příjemné pro toho hráče, aby to mělo funkčnosti toho DZu, to zná sálopod, všechny tyhle ty věci, taky se občas ne všechno podaří, jsou ty zkušenosti, že se vyrobili DZ, kteří potom finálně ztratili tuhle funkci a vážili několik, nebo prostě nebyli příjemný ty pro ty hráče. Takže říkám, jako je to strašně těžký předjímat, ale tahle ta oblast asi jo. A teď nám zmizel Ondřej. Ale určitě se to nahrálo, takže v pohodě. Jo, určitě se to snad nahrálo. Jo, takže uvidíme, no, kam se to dostane. Tak to půjdem něčím zakončit. Bavili jsme se o té budoucnosti, drezů a toho jejich designu. Mě zajímá, já jsem na začátku říkal, že to je i téma udržitelnosti. A může se stát, já jsem totiž někde poslouchal, a teď nevím, jestli byl to snad jeden tým Premier League, který pak byl překvapený, že udělali drezy, který byly nějak strašně špatně savý a ty byly hned promočený a vlastně, teď nevím, jestli byla Aston Villa nebo West Ham. Myslím, že to byla Aston Villa. Martin bude vědět. A jeden naopak z hráčů tady z Česka mě taky vlastně říkal, a že nejde, myslím si, že to neříkal o tom, já nebudu říkat, co to bylo za klub a co to bylo za značku, ale vlastně říkal, že oni jedou hodně recykláty a nemluvil o drezech, ale říkal vlastně o tréninkových věcech a že to je vlastně těm hráčům docela nepříjemný. Tak jak moc se může stát, že v budoucnu vlastně přejdem k tomu, že se budou tady honit přesně nějaký normy, ale ten výsledek vlastně nebude ať už přijatelný pro ty hráče tolik, anebo i třeba i pro fanoušky, když tam si to nedokážu moc představit, že tam těm jde hlavně o ten design. Jak vidíte tohle? Tak ono já řeknu, za mě vždycky hledáte ideální balanc. Jo? Na druhou stranu třeba my tady v České republice z hlediska ochrany životního prostředí jsme v nějakém stavu, ale když vemu třeba Německo, kde menší kluby zejména, třeba část financí obdržují od jakýkoliv municipalit, to znamená finanční dotace, jo, od municipalit, tak oni pokud neprokážou, že věci, které nakupují, jsou jako, když to řeknu, compliance s životním prostředím a z těchto těch věcí, tak ty peníze nedostanou oni už v Německu. To znamená,
tam v podstatě se nebavíte o tom, jestli jo nebo ne a jak, tam je to prostě must. A teď hledáte prostě to řešení, aby to splňovalo, jak už jsme říkali, přesně všechny tyhle parametry. A pak to ve finále nebylo, když to neřeknu nepříjemný, a těch parametrů, který ten DS musí splňovat, to znamená, aby to sálo pod jeden, že jo, aby vás to neškrábalo, že jo. To je otázka taky, kolikrát řešíte logo, jak je zezadu uchycený na ten DS. To znamená, čím se musí podlepit, jo, protože je přímo na případně do takovou zkůží toho hráče, to znamená, aby ho jakýmkoliv způsobem nedráždilo a tak dále. To znamená, těch parametrů je tam víc a musíte to umět zkombinovat, ale ten svět jde tímhle směrem, to znamená, že šance na to, že když to řeknu, se mu nebudeme věnovat, není možná. To samý top kluby i u nás v České republice, pokud jsou financovaný přes bankovnictví a nějakým způsobem, tak tlak z těch bank samozřejmě je na to, aby zase byly zeleně udržitelný. Jo? To znamená, to není o tom, jestli si to vyberu nebo ne, já se tomu musím prostě přizpůsobit, to je realita toho. Martine, řeší podle tebe tohle třeba fanoušci? Já mi vždycky, když se bavím ze zástupci těch velkých klubů v Česku, z nějakých CSR oddělení, tak vlastně často slyším, že vlastně spousta fanoušků řekne, že já chci ty výsledky a mě úplně jedno, jestli ten klub je v něčem zelený nebo ne. Zároveň, když se to asi dokáže dobře prodat, což si myslím, že teď zrovna ty aktivity Sparty Slávy v tomhle ohledu jsou docela velký a úspěšný, tak naopak ty fanoušky může dostat na tu svoji stranu. Jak to vidíš ty třeba? Tak ono asi už jenom fakt, že prostě obměňuješ vlastně ty sady všech těch věcí rok co rok, tak to k nějaký udržitelnosti úplně nepřispívá, ať už ten dres nebo tréninková souprava bude sebezelenější a seberecyklovatelnější. A tak to je jako jedna věc a z tohoto pohledu si myslím, že třeba taky některým fanouškům dává smysl, aby si právě třeba pořizovali nějaké retrodresy a tak podobně, ale z čeho potom i ty retrodresy mají vznikat, že jo, když by třeba nebyly žádný nový sady. Dřív vlastně byly nějaký pravidla, že vlastně každý ten klub třeba v Premier League mohl obměňovat své dresy jenom po dvou letech. To se změnilo, teďka už je to po každém roce a je z toho obrovský biznis. Já si úplně nedokážu představit, že by se od toho upustilo. Samozřejmě řekl bych, že čím větší firma, tím větší taky možnost, jak přijít s nějakými inovacemi co do udržitelnosti, co do třeba možností, jakým způsobem ty udržitelné materiály udělat příjemné pro hráče, vlastně to, o čem jste se už bavili, ale samozřejmě designérů je spousta, někdo chce pracovat na sebe, je to i o tom, jak na tom poli těch výrobců dresů dokáže být ten výrobce jako štika, řekněme, jo? Že narazí prostě na nějakou věc, která je prostě třeba z toho designerského pohledu strašně jako zajímavá, nikdo s ní ještě jako tady nešel ven a pak to vlastně všichni třeba, dejme tomu, možná okopírují, ale bude třeba nějaká firma, která i z hlediska, já nevím, prodeje nebo customizace těch dresů, podobně jak to dělá Castore nebo Macron pro ty kluby, takže má náskok. A v tomto je to ještě pořád, řekněme, lehce nepředvídatelné, ale co se týče těch fanoušků, jestli to řeší nebo neřeší, myslím si, že nechci být pesimistický, drtivá většina neřeší zatím ani samotné ty dresy, dost možná, a natož vlastně potom ještě nějakou udržitelnost, ale jsem rád, že se to mění i s tím, jak vlastně ta fanouškovská kultura v tom českém prostředí roste, jak se vlastně na tyhle ty věci daleko víc dbá než dřív. Jo, to je prostě naprosto neporovnatelný i s tím, jak to bylo před 10 lety v tom českém, nebo i před 5 lety v tom českém prostředí. A dává se tomu mnohem větší péče a já se moc těším na další vývoj v tomto směru a těším se na to, co prostě přinesou i právě tyto různé udržitelné technologie a já věřím, že právě se dočkáme toho, že ty dresy, byť to bude čím dál větší biznis a já jsem toho fanouškem, tak že zároveň pro tu planetu budou příznivé.
OK, tak to byla pěkná tečka, si myslím, nakonec. Pánové, já vám moc děkuju, že jste si udělali čas. Vrhněte se dál do víru vašeho biznisu nebo práce, užijte si euro, užijte si léto. Dnešními hosty byl Pavel Hodek z Your Sport a Martin White z deníku Sport a eSport. Moc vám děkuju za poslech a poslouchejte nás i v dalších dílech. Čtěte Football Club a taky užijte si léto. Díky, nashledanou. Taky díky moc za pozvání. Ahoj, čau. Díky moc za pozvání. Mějte se.